Ježiš, mě se rozkuší hlava. To je prima. To jsem rád. Vola. Co jsem? V práci. Ty vole, ještě, že jsem kreten nešel domů, ty vole. To by bylo probuzení. Postel bez povlečení, ubrečená manželka, děti s monoklama. Ty vole. No. Co by mě tak postavilo na nohy, vole? No nic. Jsem to chlastal. Jaroušku, čím by si se pokazil? Tím se napravíš. Ale co to... Kurva, no, štelung fix, co to... Dále. Dobrý den, pane kolego. Dobré jitro, paní ředitelko. Děláte vlastně tak brzy. Paní ředitelko, tady panuje tak nesnesitelné pracovní tempo, že já jsem ani neodešel domů. No tak to je opravdu chvályhodné. Ale co se to tady stalo? Doufám, že tady nedošlo opět k nějaké nehodě. Nehodě? No, jo, to nemyslíte? No. Upřímně řečeno, jo. Ale nebyly žádné ztráty na životě. A kde máte svého kolegu? Kolegu kterýho? Pana doktora Kolínského. Pan doktor Kolínský. Pane doktore. Jež, Kriste. Pane doktore. Od té doby, co jsem se zbudil, tak jsem ho neviděl, ale... No, pacholek se někam... Jste to tady včera vyváděli? Paní ředitelko, my jsme usilovně pracovali na té zakázce, co jste nám dali. A my jsme tady s kolegou Kolínským vymýšleli to... A mám to z krku. My jsme s kolegou Kolínským vymýšleli to palivo pro ty rakety. Ježiš, tak to mám radost. My Mě taky. totiž z ministerstva pořád honí a já už nevím, na co se mám vymluvit a co jim mám říci. No a jak to vlastně dopadlo? Až asi zastavuje srdce. Ne, dobrý. Je to na dobrý cestě. Je to na dobrý cestě, tak to mám radost. My jsme včera s kolegou Kolínským tady do té baňky naspali všechny i třitý, i čelí. On tam dal nějaký Cčka, Dčka. A zkusili jste to najít alespoň do toho motoru? Motoru? No. No. To nemůžu potvrdit ani vyvrátit. Tuto informaci, protože jak znám kolegu Kolínského, který by vychlastal i mrtvýmu oko, tak se obávám, že do toho motoru se to nedostalo. Pane kolego. A je velká škoda, paní ředitelko, velká škoda, ale že ta zkušební nádrž měla jenom 15 litrů obsah. Snad mi nechcete říci, že jste to všechno vychlastali. No. Vyzkoušeli jste alespoň trochu jeho účinnost? No, to jsme vyzkoušeli, to... No. Ale že jsme to vychlastali, to rozhodně to... Může oba. A hořelo to alespoň? Jestli to hořelo, nevím, ale štípalo to pěkně v krku. Štípalo to pěkně. Pane kolego, já už jsem vám s panem Kolínským
lecos prominula. A tohleto, to už je na mě opravdu moc. Nežlijte na mě! Paní ředitelko! No, už sedím. Dejte si panáka zeleňáka nebo červeňáka. Paní ředitelko, já vám to řeknu asi následovně. Kolínskýho mi nepřipomíte, protože já mám kvůli němu jenom maléry. Nedivím se. Jenom maléry. Čuž. Já nemůžu domů kvůli Kolínskému skoro. Protože zrovna včera, já to mám doma takový nahnutý, já jsem měl takový dilema, jestli to mám rozvést, nebo jestli mám uříznout palici rovnou. A nakonec jsem si řekl, hele, urovnáš to. Tak jsem šel domů a říkal, Milano! Yes! Mojí ženě jsem říkal, Milano, já vím, že v poslední době jsem byl takový jako rozlítaný, furt v ty laboratoři a jestli teda chceš, abych to jako srovnal, tak já ti dneska uvařím, co by si zdala. A ona říká, jestli to myslíš dobře, ty prase ožralý, jestli to myslíš vážně, tak bych si dala šneky. Tak já jsem vůl sehnal na tyláku šneky, ale takový pěkný macatý, ty měli boudu 3+1, zdrhali stažky. Nesu to domů a potkám Kolínskýho a Kolínský říká, kolego, pojďte na pivo. Já říkám, ty vole, nemůžu, kolego, vole. Já musím jít vařit, vole, v oběd, kolego, vole. A on říká, to je Midian Man. Já říkám, tak jedno snad dáme, tak jsme vlezli do hospody. A teď jsme dopíjeli 9. Tak jsem se kouk na hodinky a říkám, tak já jdu vařit ty šneky. A teď jsem říkal, otevřu dveře, tam mě hned zabije. Tak jsem ty šneky vysypal takhle před rohošku. Zazvoním, stará otevřela, vytočená a já na ty šneky. Kluci, tak ještě metr a jsme doma. Dobrý. Pane kolego, to je opravdu dojemná historka. Že jo? Vy si s panem Kolínským nemáte hlavně vůbec co vyčítat. Absolutně ne. Ne. S Kolínským si nemá absolutně, ale přitom Kolínský, kdyby nebyl takovej vožrala, to je chemik od Pána Boha. Ten má dar, ten udělá z naturalu 95 tak výborný čušo. Tak dost, podívejte se. Až dorazí pan Kolínský, dostavte si ke mně a podáte mi oba vyčerpávající zprávu ohledně toho paliva. Ten raketový výzkum je totiž ve státním zájmu a já už nestrpím další sabotáže. Nazdar. Ty jsi sabotáž, ty. Raketo. Hotová V2, ty vole. Výzkumný ústav Paziv a Maliv? Servus, kolego, tady Kolínský. Ty vole, ty si máš tu odvahu ze mě vozvat, ty kaňoure ožralej. No, co si je? Hele, já už jsem v pohodě, jo. Jak je tobě, ty čůně? Já jsem úplně v pohodě, jedu naplno, vole. Hele, kolego, a jen tak mezi náma, už jsi si ráno to ulevil? Jako jestli jsem si prnul? No. Ještě ne, ale chystám se, nějak to ve mně vře. Hele, tak to rozhodně nedělej. Páč, já ti volám 100 a ty vole.